stanice Český Těšín. Thank you.
Stanice Český Těšín. Express číslo 143 Odra, společnost České dráhy ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 3, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Žilina, pravidelný odjezd, 10 hodin 30 dráhy, linky S7 ve směru Hnojník a Frýdek Místek, na nástupiště číslo 2, kolej 6, pravidelný odjezd, 10 hodin 41 minuta. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3416, společnost Českých dráhy, linky S1 ve směru Havířov, Ostrava Končice, Ostrava Vítkovice, Ostrava Svinov, Háj ve Slezsku a Opava Východ, na nástupiště číslo 3, kolej 5, pravidelný odjezd. Stanice Český Těšín, osobní vlak číslo 3411, společnosti České dráhy, linky S1 ze směru Opava Východ, pravidelně.
Stanice Český Těšín. Osobní vlak číslo 12815. Společností České dráhy linky S7 ze směru Frýdek Místek. Pravidelný příjezd 11. Please use only the underpass for access to and from the platform. Stanice Český